Pokračuju ve vítězním tažení. Zelený. Ten mě taky pěkně sejme. 23 výher. Ale aspoň není černý. Tak, jdeme do toho. A 4 many jako v omluvu. Cože 2. A ať nezačínám. Co je tohle? Vítěz zelený. Podvod. Hýluje ho to za 5, každý kolo. Protože je zelený, kdyby byl jiný, tak za 3 jenom. Ale tohle je zase to. Šardy hnusný. A nemůžu nic dělat, 2 many. Klidně se hýluj, tohle ti zruším, to, o tom se nebudem bavit. Jo, já ti to ukradnu. Tak, dobrý, teď je to v pořádku. Teď si vyložím ničit permanentu, takže tohle ti zdemoluju. Hlavně mi to neber a nic s tím nedělej. Máš jenom tyhle ty a zelený. To měl být v pohodě. Tak. Takže on si teďka bude vykládat a množit ty světlušky určitě. A já nebudu na nic čekat a budu mu to tady redukovat. Když by bylo lepší si to nakrást, no ale už mám jenom jedno kradení v balíku. Dílování. Zatím si to schovám, zatím si budu ničit, tak. Aha, tak on je bude rozčilovat. Takže to mi dává útok za 8. Takže vyložím lízání karet, hýlování, hýlnu se, zničím mu manu. Co s ním? Teďka si nejsem jistý, tady to voholení skillů na to asi nereaguje tady na to. No nic. Tak nic, no. Jestli to na to reaguje, jestli to na to má vliv a jde to vymazat. A já to stejně teďka vyzkouším. Protože tohle je zlý. Tomu tady nemůžu nechat, tomu musím vymazat. Takže co mám dál? Pandemonium. To se bude hodit. Ještě tady mám jedno extra ničení, takže kdyby vyložil třeba tohle, tak mu to ještě můžu zničit. Já si dám tuhle zbraň, holiče, začnu holit. On si tady zamnoží, zamnož, tak, to je naposled, co jsi zamnožil. Teď mu to takhle hezky oholím, tak. Podívám se, co mám dál. Healování. Pandemonium přece nebudu házet na 3 příšery. To ne. To hezky si teďka líznu štít. Počkám, až jich tam bude mít víc. A pak to teprve hodím. Tak, dej mi štít. To je štít. Já nemám ani tuhletu. Žlutou manu, abych si líz. Tak. Tak můžeme vyzkoušet, jestli tohle holič má vliv na tuhle tu zelenou příšeru. Já myslím, že ne. Nemá. Tak já mu otočím útok. Budeme to dávat teďka plus 8? Bude. On si ho zavraždil. No, aspoň tam není vůbec, no. Furt nemám žlutou manu. Tak si dáme štíteček, který sníží útok o 1. A teď nevím, jestli to on otáčí kouzlení proti němu. Nevím, jestli otáčí i tohleto. Pokud jo, tak by to bylo dobrý, kdyby to vyložil.
abych pak nemusel se tolik snažit. A to je jako všechno. Něco taky potřebuji, aby dělal. Zbraň. Tak já použiju tohle malý jílnutí za 4. Jdem dál. Ať vyloží hodně příšer. Nebo něco. No, takhle mě pomalu zabije, to se mi nelíbí. Další kartu. Mana. Zničím mu, nezničím. Nebo zničím. Zničím mu to, on do mě klufe za 7, to je dost. Zničím mu to. Tak a teď už nemám v zásobě žádný ničič, aspoň v ruce. Když by vyložil něco, jako je třeba tohle, ale toho jenom léčí, to mě zase tolik nevadí. Tak co mám dál? Žrací příšera. Hned jde na plac. A hned bude žrát, jenže on mi sejme něčím. Tím šokojivým určitě. Tam má našetřený. Takže máme tu dva poznatky. Příšeru mi nesejmul a vyložil tenhle šart, který mu tenhle štít vůbec nic nedělá. Stejně to jde furt do mě. Takže nic, co by se mi líbilo. No, já se hýlnu na max. Potom sežeru tohle, mouchu. Následně si vám další kartu, což je mana. A jdem dál. Jo. Teďka na mě použil Shockwave Parchant. Ale tomu nepomohlo, protože tuhle další mouchu zase sežeru. Tak. Podívám se, co mám za další kartu manu. Už je jenom jeden nepřítel, který má 7 HP. Co s ním? Nic. Zatím ho tam nechám řádit. 99. Au. A on má 2 šardy. Kolik to dělá nemeč? 5, tohleto 4. Chci další kartu, mám plnou ruku, co mám dělat? Musím zahodit, použít Stone Skin. Vemu si další kartu a je to opět zase mana. Jdeme dál. Počkat, teďka když vyhraju, tak jsem vyhrál. Úplně konec. A já žiju už dlouho. To znamená, že to není zase tak vzdálený cíl. A já nic nemám. Ani kopírák. A ten mi teď přišel. Takže to začne být veselější možná. On taky moc příšer nemá, tak koukám. No. Začnu si kopírovat jeho příšerky, respektive karty. To se mi nelíbí, tamhle ta zbraň. Já si ji taky můžu dát a taky, že si ji nechci dát. Sice bych ho mohl zastřelit. 3 kola by mi to trvalo, ale pak by tam přišel znova. A vesele by si 3 kola množil, než já bych ho zabil. Tímhle ho oholím hned. Tak to nevím teda. Co teď? No nevím. Já musím něco použít, abych mohl si skopčit jeho kartu aspoň. Takže zase tohle. Díl. Skopčím kartu. Shockwave. To střefím do něj. To je 4 damage, to myslím dělá. Jo. Pak si vemu svoji kartu. Ty jo, má 80 karet ještě, já už jenom 26.
což je opakování mana, což co jiného by to mělo být? Já nevím, myslím, že mám tu zbraň vzít, když si ji vemu. Ne, nevím, musím. Vím, že on na to čeká a začne tam vykládat i ty množiče. No ale jak ho zabiju? Jak ho mám umlátit? Musím od něj něco skopčit. No, já to říkal. Už bych měl tuhle zbraň, už by vykládal, teďka ho vyloží. A už by to množil. A já bych ho nestihl sestřelovat. Ještě jsem to neudělal. Další kartu si vemu nebo nevemu. To bude zase mana. Tak si ho manu. Heal do maxima, to je ještě horší. Protože ten nemůžu zahodit. Já se teda healnu za 20, tady tím to můžu použít, tak jdem dál. Teď mě dá shockwave. Tak. A další už nemá. Oni zastřelí tady tím. Já se nezamnožím, sakra. Ach jo, jo, jo. To je parchant. Voholím ho. Tak, spane, co? Co má dál? Díl. Tak tuhle zbraň, že bych zahodil, taky nemůžu zahodit. Když se to protáhne, tím si prodloužím život, budu si vracet svoji příšeru do ruky. Ach jo, já nemůžu nic zahodit. Použiju ten heal, no. Se okradu o 10. O 10 healu. No další. Mana. Potřebuji kradení. Ne, nepotřebuji. Potřebuji ničení. Co má? No, zase tohle. Když mu to zničím, ukradnu a on se to tam dá znova. To je zapeklitá situace. Já nejde, asi hodím to pandemonium, nebo mě tady pomalu začne uklepávat. Že to je taková plošná jediná zbraň. Hodím to, no. To mi vůbec nepomohlo. Mám sice příšerku, ale... A prd. Musím se podívat na další kartu. Mana. To jsem nečekal. Tady má 3 hýly. Tomu dává plus 9 každý kolo. To není dobrý, to není dobrý. Enchant. Něco si můžu enchantnout. To je úplně jedno, ono je na to stejně nešáhne. Vemu si jeho kartu. Dobrý, jo. Tak už to nevypadá dobře. Už to není dobrý, už ne. Sakra, jako sejmut. No já si tam budu muset dát tuhle zbraň. I přes to riziko, že je tam bude množit, no. Podívám se na další kartu, no. Jo. Musím ji tam dát, jinak mě ustřílím. No, to není dobrý, to není dobrý. Nedávaj tam množiče. Au. Množiče tam nedal. Že budu chvíli vraždit. Lízeč další karty to ani nepotřebuju. Co má on? Mouchu. Tak. Sestřelíme prvního. Nesestřelíme, protože je modrý a modrý střílet nejdou. To mi nemohli říct předem. Tohle taky. A jak to, že mě ho sestřelil? S nějaký podvody. Ale to se bude ještě řešit tohleto. Teď mě ho chtěl zastřelit a nezastřelil. Což je správně. Ale předtím... No, zpátky. 3 healování. 3 healy za kolo. No, to je tady nesmrtelný s tím healováním. Další kartu si mám. Stejně můžu vystřelit. No, zase. Taky nic, no. Ach jo, to není dobrý.
Tak já si můžu, kolik to dělá, 7 damage, mám dobrý. Podívám se na další kartu, co bych tam asi tak mohl mít, co by mě ještě zachránilo, asi už nic. Mana. A hele, poison. No, ten hodím. Je tu zbraň, kterou jsem ničil permanentně. Tu jsem už vyměnil. Tak teďka potřeba, abych mu to tady porasil. Jinak on se bude furt healovat do maxima. Kopírák, co pak má on? Zase tuhle zbraň, pane bože, už mám milion. Si rovnou vyložím, ať nepřekáží. No ale mít tady jednu příšerku. A na tu se spoléhat, že mi tady přežije. Abych nechcíp na konec karet. To není zrovna moc dobrý. To se nemusel dělat, no. Tak tohle taky ještě můžu vyložit, ale nevím. A jo, to zbytečný, to není nic. Chci snad jít za karty po jedný. 67 kol tady přece nebudu žít. No nebudu, protože chcípnu. I kdyby ne na karty. Manu má, tak ty si vemu, tak ještě jednou, tak. Střílet nemá smysl. Teď mu chcípnou oba. A bude to zbraň proti zbraní. A moje příšerka, budu mít navrch. Takže on má víc dílů. Potřeboval toho množiče. Sakra. Takže teďka co? Budu se použít tady ten heal, tak. No, docela mi to pomohlo. A množič. Množič a množič. Tak. Ty, tohle už se jen tak nezbavíš. Tak další kartu nechci. Teď se to zvrtlo. Jenže on si bude taky množit. A mě budou zraňovat daleko víc. Jak to, že mi do něj střílí? Tak. Pokud má skill zelený, tak do něj můžu střílet, chceš říct. No nechceš. Ano, vidíš tu podvody. Je to zdokumentovaný. Zeset. A nebo je to tím, že on je zelený. A já jsem tenhle. Co to má společně vůbec s touhle modrou vůbec? Co to ukaště? Ne. Prostě do modrých, vzdušných to nestřílí a on do mých střílí. Zkrátka podvod. Si tady takhle zamnožím hezky. Podívám se, co má on dalšího množiče. Správně, tak. Ještě jednoho, tak. A... to je asi všechno. Tak, musím dělat takový množení, aby mu to ani ten heal nevzal. No teďka se netrefil do mýho. Že by to mělo nějakou pravděpodobnost zásahu. Budu se zkoušet teda taky po každý do ní střílet. Třeba do tohohle. Vedle. Nechápu. Množíme. Kopírujeme. To on si šetřil snad celou dobu, nebo co? Tak. Jdeme dál. Pěkný. To. 4 díly za sebou. Jeden podvod za druhým. Tak tenhle štíteček si vyložím. Někdo bude pojznutej a já to nebudu. Skopírujeme. A hele, někdo tady si kopčí hýly. A já moje čorno, tak. Střelím znova do téhle příšery, třeba to se musí dvakrát. Ne. Prostě on může, já ne. Tak, teďka si namnožíme. A namnožíme. Už nebudu moc nic vyložit. Tak. 8 karet. Fuj. Nesmím si na to zapomenout. Ty si na to zapomenu.
a chcípnu kvůli tomu. To by bylo trapný. No, to je hezký zvouček. Mírni se. No, zase dobře střílí. Už má zase skoro plno. Hezký zvouček to sice jo, ale má skoro plno. Střelím znova. A zase nic. Dobře, začnu střílet do tady toho. Počkat. Jak to, že se mu nikdo nepojznul? Všichni útočí nějak mimo, nebo co? To je jeden podvod za druhým. To ani nestíhám sledovat. No to ne, teda teďka si na to dám pozor. Ale mám maximum 75 man, takže tohle můžu klidně použít. Doplní mi to 75 minus 2, nebo kolik to stálo? Tak. Pak se podívám, co má on. Co jinýho, samozřejmě. Teďka najednou všechny karty bude mít tady ty množiče. Dobře. Tak. Musím ho zahodit. Tak. Teď, jak to, že ho to nepojzne? Netrefil. Prostě ho to nepojzne? To je proti mě spiknutý, ta hra. No jasně, zase ho má. Proč ne? No. Dobře. Já myslím, že ho ale nezabiju. Protože on, jak si jich tady namnoží víc a víc, tak ho to bude víc a víc dílovat a už ho nesmíme do klepu. A za mohl zkusit ještě vystřelit, ale to bych mě stejně nevzalo. No, 14 mu zbylo. 7 mu zbylo. tam... No, no jen si ho naštvi, ať se pojzne. No. Nic. Nic. Ani jeden poison. Doplním stav. Vystřelím si na jeho příšeru stejně jako on na mojí. Pic. A nic. Skopíruji si jeho, samozřejmě. Ať mi nikdo neříká, že tohle to jsou náhody. Já se musím dílnout na max. Kolik dají? 4 a 3. Tak jestli funguje aspoň ten štít, že by mi to dávalo damage menší, se musím podívat. To by bylo 3 a 2 damage. To jsem teda zvědavý. Musí jít nějak mimo štít. Ignoruje štíty. Aha, a uhejbá před střelama. Aha, tak tohle mu dává tu šanci, že uhne tý střele. A 25 nebo 50%. Jo, 25 šance. 25% má šanci, že uhne. No, tak u mě má 100% šanci, že se netrefím. Zajímavý. No taky on má 4, já mám 2. No. Tak dobře, jeden podvod jsme si vysvětlili. Druhý podvod, ignoruje štíty. 25% šance, že ignoruje štít. Dobře, tak druhý podvod jsme si vysvětlili. No, dobře. Stejně to podvod. To teda ignoruje i normální útok, já myslím, že jenom ten letecký. Chcípni. Jo, tak. Všechny podvody jsem porazil. A jdeme si zatočit. A kartička, šart vytočený. To je konečně spravedlnost. Moucha. A nic. Spom prachy. A po třetí. Moucha. A nic. Tak, a teď si jdu vytočit další věc.
Zase tohle to sice nechci, ale je největší pravděpodobnost, že si to vytočím, takže to můžu třeba prodat. A máme to, upgradelá karta, zbranička. Tak to docela šlo. A končí tím i tato série.